Tohle je náš třetí záznam v Africe, předevčírem jsme se vrátili zpátky do Zanzibaru. 3 dny zpátky jsme byli na safari, safari bylo super, bylo to na celý den, měli jsme tam průvodkyni, viděli jsme žirafy, opice. Byli jsme v malém národním parku Sadani, nedaleko Bagamoyo. Vrátili jsme se zpět tedy na Zanzibar a naším cílem bylo dostat se na pláž Nungwi nahoru na Zanzibaru, protože tam je nejmenší odliv přes den. Takže už jsme věděli z jedných internetových stránkách a zároveň prostě víme, kde je autobusová zastávka v Stone Townu, kam jsme došli, a tam jsme si půjčili bus 116, který jede přímo až na Nungwi. Ten nás vyhodil 2 kilometry před poslední zastávkou a šli jsme hledat ubytování. Ubytování je nejlepší si kupovat až na místě, tam není provize pro Booking, ani Airbnb. A ti majitelé jsou i radši. Mají z toho radost, že tam přijete jako napřímo, bez nějakých zprostředkovatelů. Teďka jedeme do Stone Townu. Nemáme peníze, takže jdeme vyzkoušet, jestli funguje Western Union i v Africe, na ostrově Zanzibar. Na internetu píšou, že by to mělo fungovat, ale protože víme, že v Africe není všechno tak, jak se píše, a všechno je úplně jinak, a zjistíte to až na místě, tak se že jdeme otestovat, jdeme tam, zjistíme, jestli to jde, a zkusíme si něco poslat. Jinak teďka sedíme v busu Dala cestí do Zanzibaru, je to zase zážitek, to ukážu. Chceme ještě něco? Přemýšlím. Ano, jo, včera jsme si koupili výlet lodičkou kolem Nungwi pláží a kolem Kendwy. Ten výlet stál $10 na jednoho, bylo v tom šnorchlování, takže kluci se mohli potápět vlastně a vidět korály. Proč říkám kluci? Protože včera jsme potkali Čecha, jednoho Čecha na pláži na Nungwi. Tenhle Čech není úplně typický turista, on žije v Ugandě, tady teda cestuje, ale je to prostě už rozstřílený cestovatel. Dělá v nemocnici v Ugandě. Tak a to je všechno. Dá si všechno. Ještě bych řekl, že jak jsme si už tak postupně zvykáme, tak ten dár už nám nepřipadal tak hrozný, když jsme přestupovali. To je pravda. Tak se mějte, ahoj.